třetí minuta, máš nějaký herní plán a Martin Filo udělá zákrok na červenou kartu proti Janu Bořilovi, úplně zbytečný, že jo, mimo těžiště hry. Je otázka, jestli to bylo na červenou, jestli tam byl loket, ale teď se zeptám, jako, není to úplně jako zbytečný, že si takhle rozsype, jedeš s něčím na slávy a o třetí minuty prostě se ti to celý zbourá kvůli tomuhle? No, myslím, že Martin přichystal novýmu trenérovi peklo pěkný, protože převzít v takovém zápase ten tým a Martin Filo se nechá takhle hloupě vyloučit. Za mě to byla červená karta, prostě vohnal se a bylo to úplně zbytečný. No. Takže křest v ohněm pro trenéra. Je tam vidět ten loket, že to chce, jo? Jestli ho netrefí, je druhá věc, ale myslím si, že se hodně hodnotí i to, že vlastně to chceš ho trefit nebo prostě se vohženeš. Jenom jsem překvapený, jestli mezi něma není něco z minula, protože ve třetí minutě někde bokem, bez nějakého souboje předtím, nebo nějaké velké emoce, to se děje většinou už, když už tě fakt dlouho někdo štve, tak mu prostě naložíš, tak jak jsme viděli toho Brazilce, jak tam šel těma dvouma nohama, tak tam to možná bylo i osobní, tam budou mají manželky. Nicméně tohle ve třetí minutě jsem překvapený a myslím si, že to dostane Filo celkem do sežra, protože na Slavii takhle brzo červená, to je špatně, no. Je pravda, že jako můžeme rozebírat, jestli ta intenzita byla na žlutou nebo na červenou. A jestli Bořil se neskácel příliš teatrálně. Přesně, o tom můžeme spekulovat, ale myslím si, že vůbec ten původ, jako proč jde hlavou, teda proč jde loktem jako na hlavu ve třetí minutě, je úplně, jako to si musí vysvětlit Martin Filo sám, jako to nechápu. Je otázka, jestli tam bude nějaká pokuta směrem k němu. Martin Filo se omluvil hned po zápase v kabině Baníku, ale máme tady šéfku klubu, že jo, sice hokejového, ale jak byste to řešila, kdyby vám tohle hráč udělal v důležitém zápase ve třetí minutě, úplně by vám zboural vlastně plány, nakonec Baník tam mohl opravdu něco uhrát, ale hrál 87 minut v oslabení. Od vás se to hlavně dobře hrozně poslouchá, ty pokuty, jako jo. No. Když je někdo hezký, jo. Tak já teda musím říct, že my jsme ještě za ty dva roky žádný takový pokuty nedali. Teda musím říct, tak jsou asi hokejisti ukázněnější než fotbalisti. Ale já naštěstí tady v tom mám kluky kolem sebe, Petra Tona, Jarda Hlinku, který jsou úplně super a tohle si myslím, že s klukama řeší úplně v klidu a na normální bázi. A myslím si, že takovýhle fouly asi v hokeji vidíte kolena, že jo, teďko třeba při posledním zápase Vítkovice, Liberec a takovýhle věci, které nejsou úplně jako asi fair play, ale dějou se. Ale potom máte zase disciplinární komisi a tak dále, takže to už prostě potom řeší dál s vás. Honzo, z té umělecké sféry, jako tady bylo naznačeno, že třeba tam mezi nimi bylo něco z minula. Děje se to i jako mezi umělci, že máš nějakou pivku? Jako? No tak naštěstí v umělecké branži se to leckdy bere s velkým nadhledem, ale viděl jsem třeba i takovou věc, že když se hádali dva herci a jeden měl takový papuče v divadle a on je nechtěl moc nosit, tak si je připravil jenom tak jako na bok toho divadla, vlastně před jeviště. A tam si jenom navlík a pak šel na to jeviště. A ten druhý kolega, který mu chtěl dát najevo nějak, že prostě si na něj nebude takhle dovolovat, tak mu ty papuče přidělal hřebíkem k té podlaze, k tomu jevišti. Takže on nasunul, chtěl udělat ten krok a objevila se jenom hlava. A od toho okamžiku, když zjistil, že to vlastně byl vzkaz od toho kamaráda, tak už se nikdy nic podobného už nestalo. No. Ale taky to bylo na červenou kartu de facto. No, no to bylo minimálně na dvě červené. Ale upřímně řečeno, kdyby takhle krásný vysoký management mi dával pokuty, já bych tam chodil hrozně rád. Já vidím, že tak bylo. Máš pokutu? Je, děkuji. Můžu být teď zase. Hele, máš nahoru pro pokutu. Yes. Těším se. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.